Findo, první gól v sezóně, čili jak velká je to úleva. Já jsem spočítal v 36. zápase, nebo 37. zápase až vlastně. No, až tak pozdě, no. Jak mi to tam prostě nechtělo spadnout a teď takovým, dá se říct, trochu i náhodákem to tam propadlo, no. A je to úleva? Prožíval jsi to nějak? No, tak já jsem tomu spíš tak... Už jsem na to nějak nemyslel, že jsem nedal gola ještě, no, jak se s tím stresovat, to nemá cenu. Takže jsem čekal, že to snad přijde, no. Vlastně teď jsi to naznačil, že to byl takový možná trochu náhodák, takže golmanovi růžičko můžeš trošku poděkat, protože to bylo vlastně z brankový čáry. No, já jsem tak už hodně pár gólů jsem takhle zdal, že jsem je nachytal, jakože tam prostě chvilku se pohli blbě a on si to tam vlastně, já nevím, či si to tam srazil, ale nějak si to tam srazil sám, no. Je to tak, že to vlastně bývá, že kolikrát opravdu takovouhle sérii neukončí nějaká střela, já nevím, od modrý do víka, ale třeba opravdu takovýhle náhodě. Většinou to tak je, no, že tam spadne nějako takové pofiderního něco. Co vlastně kluci si tě možná dobírali trošku, předpokládám Karel Kuba, ten vlastně vy jste byli dva produktivní obránci, kteří nedávali góly. Karel, ten se dočkal už v listopadu, ty teda o dva měsíce pozdějiš, takže... Vždycky nám něco proběhne, nějaká ta sranda, takové to popichování, a tak tomu patří prostě. A hodně si tě dobíral, vlastně Karel, který se pak dočkal a už vlastně dal gól? To ne, jako tam to bylo normálně, všichni kluci prostě si z toho tak dělali srandu, nebo každému něco vždycky řekl. Ty vlastně 4 měsíce si čekal teda vlastně na vstřelený extraligový gól. Pamatuju, že by si tak dlouho nikdy nedal gól? No, bylo to v dorostu, to jsem nedal ani jeden za sezonu, jsem měl 19 nahrávek. Takže, no ale to už to znám, už to znám, takovouhle sezónu. Ale je to dlouho, ne, docela. Tak je, no, tak nedá se svítit, no, bohužel někdy to tak prostě nejde, no, že to nám nepadne. Ale vlastně, jinak ty jsi obránce, který umí dávat góly, čili čím to, že to letos prostě nepadalo, nebo je to skoro náhod, nebo jsi cítil, že to prostě není ono letos, nebo? No, dřevák, no, jsem. Jako letos to prostě nepadalo a nevím, čím to bylo. Se to nešlo. Jsem střelil, tak mi to zblokovali, nebo jsem nastřelil někoho, nechytl, netrefil jsem ranku, nebo to tam letělo, ale nespadlo to tam, prostě jako nešlo to, no. A je to paradoxní o to víc, že jinak týmu to jde, že třeba loni, kdy to týmu nešlo, tak ty si dával daleko víc gólů, ale letos, když šlapete, tak vlastně si na ní takhle dlouho čekal. No a hlavně, že to šlape týmu, že já tam nedávám góly, tak to musí dávat ostatní, no. Hmm. Co teda říkáš těm výsledkům, vlastně zase jste se přiblížili playoff? No tak my hlavně chceme prostě udělat to playoff, tu šestku, aby jsme tam furt byli na tom vrchu, si myslím, že se nám to zatím daří, takže jako určitě jako spokojenost tam je. Co vůbec golová radost? Já teda nevím, jak jsi to dneska slavil, ale nezapomněl jsi už, jak se vůbec jako radovat, nebo? Tak, vždycky něco se nějak vybaví, že tam něco se udělá. Dneska jsi střílel z luku, ne? Nebo něco takovýhle? No, to byl Lavický. Jo, jsi dělal, jo? Co jsi nechal inspirovat, jo? No, my jsme se tak popichovali trochu, no, tady tímhle směrem. Jo. No, a koukáte na ten se? Jo, sledujeme to, máme to v oblibě trochu. Takže máte s fotbalistou švarku, jo? No ne, ale tak je to taková sranda prostě, tak se na to každý podívá, zasměje se u toho. Co k tomu dnešnímu zápasu ještě teda říct? Vypadalo to za 3 body, nakonec 2 berete. No, tak my jsme tam měli, oni měli docela dobré dorážky, takže vlastně z těch dorážek jim to tam padlo, pak ten Schleiss tam to pěkně vyvěsil, měli takové určité pasáže, kde jsme my vlastně trochu vypustili a z toho oni dali góly, no.